První září je velice speciální datum pro ty, kteří usedají do školních lavic. Řekněme si na rovinu, že mnohdy s velmi smíšenými pocity. Od nervozity až po zvědavost, těšení se na kamarády, nové zážitky a zkušenosti. A ti, jež mají školní léta za sebou, si umí v tento den vybavit nejednu vzpomínku na dobu svých studií. Právě letošní začátek nového školního roku je obzvlášť výjimečný pro gymnázium Velké Pavlovice. Školním rokem 2016-2017 totiž tato střední škola odstartovala třetí dekádu své existence. 20. výročí samozřejmě patřičně oslavila a my jsme byli u toho. Ten program byl koncipován jednak jako pro studenty. Studenti slavili již včera, měli koncipovaný program na celé dopoledne, ale byl zaměřený na to, aby se něco dozvěděli, to znamená na rozvíjení čtenářské gramotnosti. My jsme měli dopoledne pro studenty připravené listování, to znamená knížku s názvem Dračí polévka, to znamená autoři pan Zedníček a paní Janíková předvedli interaktivně knížku, studenty to zaujalo. Podobně bylo cestopisný pořad věnovaný Austrálii, takže to bylo pro studenty, to bylo včera. Dneska slavíme tu oficiální část, jak jste byli svědky, zúčastnili jsme se oficiální části, která proběhla od 3. hodiny. Nyní následuje vlastně kulturní program, který bude pokračovat až do večerních hodin. Já bych chtěl zdůraznit především to, že v rámci toho programu redakční rada naší školy pod vedením paní kolegyně Bláhové vytvořili almanach. Ten almanach mapuje vlastně výročí školy 20 let od prvopočátku, to znamená od roku 96 do roku 2016. A myslím si, že všichni absolventi bývali na své místečko určitě v almanachu našli, protože to je vlastně prioritou toho, že připravujeme studenty k vysoké škole. Almanach bude volně k dostání na ředitelství školy, kdokoliv ze zájemců, bývalých absolventů, studentů, bude mít almanach k dispozici zcela zdarma na ředitelství školy. V sobotu se dveře gymnázia otevřely pro širokou veřejnost v 10 hodin dopoledne a zájemci si tak mohli školu prohlédnout dle libosti. Odpoledne se v aule školy sešli absolventi a přátelé gymnázia Velké Pavlovice, kde si připomněli začátky školy a jejich spolupráce. Oficiální program začal ve 3 hodiny v místní Sokolovně. Na pódiu jsme viděli kouzelnické, pěvecké i divadelní představení studentů. Výročních slavností se účastnili také všichni starostové, kteří během svého působení v představenstvu města ovlivňovali chod školy. Na to, co bylo prvotním impulzem k založení gymnázia, jsme se zeptali tehdejšího starosty Martina Balgy. Jednak jsem syn učitele a bývalého ředitele střední školy ve Velkých Pavlovicích a vím, že tady byla střední škola a ta byla v 50. letech zrušena a přišlo mě to jako málo prozíravý rozhodnutí, protože celá historie, známá historie zastupitelstev Velké Pavlovice se snažila vždy o rozvoj školství v Pavlovicích. A proto, jak říkám, tady bylo střední školství předtím, už před víc než 300 lety tady vznikla škola. Byla tady první chlapecká, měšťanská škola, takže ta historie a pak to, že vzdělání mám za největší devizu a největší poklad, co člověk může mít. Gymnázium Velké Pavlovice vzniklo k 1.9.1996, aby se obnovila tradice středního školství ve městě. Studenti ve věku 15 až 18 let tak nemuseli dojíždět do Brna a dalších větších měst. Přítomnost gymnázia v obci samozřejmě proměnila město jako takové. Pro Velké Pavlovice je to úžasný pokrok prostě vidět, jak to město se mění a ty Velké Pavlovice povyrostly tím, že tady vzniklo gymnázium před 20 lety. Já jsem měl štěstí, že jsem byl u toho, když vznikalo a trochu jsme měli obavy, jestli do budoucna to gymnázium se vůbec udrží. A teď jsou přesvědčené, že to gymnázium má obrovský potenciál, že vzrůstá a mám z toho velkou radost. Navíc ještě, když vidím ty mladé studenty, jak jsou šikovní, prostě co všechno umí, jak jsou talentovaní, tak
fakt jako bývalý starosta města jsem hrdý na to, že to gymnázium tady máme. Za 20 let své existence gymnázium absolvovalo 588 studentů, mnozí z nich vystudovali vysoké školy a úspěšně se prosadili ve svých profesích. Naše gymnázium v podstatě nabízí dva studijní obory, jednak čtyřleté studium, které je ukončeno maturitou formou denní. Podobně je to u formy osmiletého studia, kdy studenti přicházejí prakticky ještě plnit polovinu část povinné školní docházky a následují v pokračování středoškolským vzděláním. Zase je to ukončeno maturitní zkouškou. Takže z toho plyne, že nabízíme dva studijní obory a z toho je tedy prakticky jasné, že jsou to obory, které připravují především studenty ke studiu na vysokých školách. Ta struktura vysokých škol, které si studenti volí, je od humanitních, přírodovědných až přes technické obory. To znamená velice široká. V současné době bych řekl, že převládají spíš ty humanitní obory nad technickými, což mě trošku mrzí. Počet žáků, kteří vycházejí z základní školy, je poměrně nízký, ale pokud se podíváme do letošního školního roku, tak my jsme měli zájemců víc, než jsme mohli vzít. My jsme naplnili v letošním roce na 100% osmileté studium a naplnili jsme o čtyřleté studium asi z 80%. To znamená, že není úplně plné, tam do kapacity ještě něco zůstává. Průměrná naplněnost tříd u nás na škole je asi 22 dětí na třídu. Škola se prezentuje také formou rozvojových projektů, studenti se každoročně účastní námkových soutěží a olympiád a mnohdy se probojují až do celostátních kol. Nechtěl bych tady vyzvědovat úspěchy studentů, protože to jsou úspěchy každoročně, které se de facto opakují a svědčí o tom, že studenti jednak mají zájem a jsem rád, že je vede k tomu něco dokázat, něco udělat navíc pro sebe. Dělají to především pro sebe. Současný ředitel gymnázia Vlastimil Kropáč působí ve své funkci 10 let. Také proto může zhodnotit, jak se za tu dobu změnila práce se studenty a škola samotná. Změnilo se určitě to, že gymnázium v poslední době ožilo formou různých rozvojových projektů. V loňském roce jsme v podstatě upravili exteriér budovy, to znamená dostala nový kabát, vyměnili se okna, zlepšily se technické podmínky, škola je dneska prakticky vybavena multimediálně, takže všechny učebny jsou de facto vybaveny datovým projektorem, dostupnou audiovizuální technikou, to znamená to technické zázemí, bych řekl, že je na standardní úrovni, což je určitě vidět na výuce. A myslím si v tomto směru, že chceme se dál rozvíjet, hledáme prostory k tomu, abychom podpořili především přírodovědné obory. To znamená, aby studenti měli možnost prakticky si osáhat a rozšířit vědomosti v těchto oborech, protože bych chtěl, aby ten poměr humanitních a přírodovědných oborů se obrátil, aby to byla 1/3 a 2/3 přírodovědných, protože myslím si, že to bude ve společnosti velice důležité. Během slavnostního programu byl uveden do života také almanach školy, který shrnuje její 20-leté působení. Na pódiu stanuli společně s vedením školy také bývalí i současní představitelé Velkých Pavlovic. Ti na úplný závěr škole také popřáli. Všechno nejlepší samozřejmě. A aby se jim dařil rozvoj tak, jak se jim dařil doteď, protože z toho, jak před 20 lety, za jakých podmínek se začínalo a jak se gymnázium vypracovalo, jak získalo taky kredit už v okolních obcích a i mezi okolními školami, tak si myslím, že ten rozvoj, který mu přeju, je to nejlepší. Určitě bych jim popřál, aby se jednak studentům ve Velkých Pavlovicích líbilo, aby to gymnázium zkvétalo. Pedagogům bych popřál, aby to pro ně bylo poslání, nejenom jako povinnost chodit učit do školy, ale samozřejmě, aby se hodně zapojovali do veřejného života a vedli studenty k tomu, aby z nich byli řádní studenti a především, aby z nich byli dobří lidé, plní optimismu a elánu. Gymnáziu bych především popřál to, co má už za sebou, co znamená úspěšné roky, úspěšné studenty, skvělý sbor pedagogů, kteří se i doteď starali o celé gymnázium a o studenty. A nezbývá než říct, podpořit je tak, aby ten rozvoj gymnázia, co se týče toho tlaku na ty moderní učebny, hlavně jazykové, byl takový, aby jsme získali dotace do učeben i trošku do zázemí, protože přece jenom prostory jsou stísněné a tak aspoň to zázemí rozšířit i ze školní jídelnou, tak to bych přál gymnáziu do dalších 20 let a když se to povede, tak budu spokojený. Co si myslíme, když jdeme ze školy?
Když pan učitelka rubáš, tak to je zápis.